Znáte ten pocit, že jste se dostali do slepé uličky a fakt nevíte, jak dál. Koukáte se, prostě hledáte řešení a nevíte. Jo, jako dobře, tak mám se vrátit, dobře, mám to vzdát, já fakt nevím, co mám dělat, prostě nevidím řešení. Dneska mi pro jednoho klienta přišel obraz, o který se s váma chci podělit, protože to je řešení, jak pracovat se slepýma uličkama. A protože se nám tady dějou zajímavé věci a budou se dít zajímavé věci, tak věřím tomu, že tenhle obraz vám může pomoct projít podobnýma situacemi hladce. Takže máme slepou uličku, jo? Dostali jsme se do slepé uličky. Koukáme, vidíme jenom zdi, prostě nevíme. Jo, tak jako dobře, tak mám se otočit a někam se vracet, nebo to mám vzdát a nějak to dožít tady, nebo tady prostě mám jako chcípnout, nebo jako co s tím mám dělat, jo. Ten trik je v tom, že vy potřebujete něco změnit v sobě, aby jste tou situací prošli a nezasekli se v ní. Protože vám garantuju, že ta ulička není slepá. Jenomže na té úrovni, na který vy jste, myslím teďka vibrační úroveň, která je daná vašima emocema, je daná vaším vnitřním nastavením, jaký máte přesvědčení o sobě, o světě, o svý hodnotě, jaký tam máte zranění. To je všechno vlastně jeden balík, který má různé vrstvy, ale v podstatě jako je to furt ta stejná práce. Když si do tohohle šáhnete, jo, když si řeknete OK, pravděpodobně tady něco nevidím a musím v sobě něco změnit, abych byla schopná to vidět. A uděláte tu vnitřní práci. Změní se vám frekvence. Rozšíří se vám obzory. Zase, to jsou jako různý popisy toho stejného jevu, jo? Jenom jako z které strany se na to koukám. A vy uvidíte, že celou dobu před váma byly dveře. Jenomže ty dveře byly na jiný frekvenci, než jste byli vy. Takže jste je úplně jednoduše nemohli vidět. Byly pro vás neviditelný. Potřebujete změnit svoji frekvenci skrze vnitřní práci. A pak najednou se to řešení objeví samo. Ono tam celou dobu bylo. Ale pro vás nebylo viditelné. Ve slepých uličkách vám nepomůže věci řešit. Nepomůže vám už vůbec je vymýšlet. To nevymyslíte. Potřebujete v sobě udělat změnu. A to řešení. Tam bylo celou dobu, já jsem ho neviděla, jak je to možný? Protože jsem byla jinde. Byla jsem na jiný frekvenci. Jsem tu pro vás, tuhle práci umím. Jsem v ní fakt dobrá, takže pokud se cítíte ve slepé uličce, potřebujete z ní najít cestu. Ozvěte se mně, najdeme spolu termín. Přeju nám všem ochotu dívat se dovnitř a ochotu proměňovat své nastavení, abychom těmahle zdánlivě slepýma uličkama procházeli hladce. A přeju nám co nejmenší rezistenci, protože rezistence je to, co bolí. Ta vnitřní práce je vlastně úplně v pohodě.